Nejstrašidelnější les České republiky nese název Les Bor, ale ten jsme už v naší epizodě jednou navštívili. Tajuplná atmosféra prochází ale i tímto lesem, který nese název Pánova Březina. Stejně jako je tomu u Braničovského lesa, tak i Pánova Březina má své pověsti. Nedaleko vesnice Žernovka, která spadá pod obec Mukařov, se ve středočeském kraji nachází tento tajemný les. V tomto lese bylo zaznamenáno již bezpočet paranormálních jevů a kromě citlivých lidí se lesu vyhýbají i zvířata. Toto místo skrývá temnou minulost a vypráví se o něm tajemné příběhy. Jedním z prvních je o kněžně Ležárce. Kněžna prchá lesem s pronásledovateli v patách. V ruce svírá zlatý kalich, který se jí podaří ukryt do studánky. Švédští vojáci ji však dostihnou a na místě brutálně umučí k smrti. Ukrytý kalich se podle vyprávění nikdy nenašel. Možná proto, že nikdy neexistoval. A nebo protože ho hlídá velký černý pes. Pokud půjdete lesem a najednou uslyšíte silné vití, je to právě černý pes, který tak ohlašuje blížící se neštěstí. Další příběh se odehrává hluboko v lesích. Právě v centru lesa stojí stará mohutná bříza, která údajně patří pánovi lesa. Říká se, že jestliže se k ní přiblížíš v noci, můžeš zaslechnout hlas záhadného muže, který volá do tmy. Někteří tvrdí, že spatřili jeho stín mezi stromy. Dokonce existuje příběh o ztracených lovcích, kteří se ztratili ve zdejším lese. Nikdy už se nedostali zpět a jejich duše stále bloudí mezi stromy. Někteří lidé tvrdí, že slyšeli jejich volání a když se po nich ohlédli, padl na ně mrazivý chlad. Mnoho lidí tvrdí, že v Pánově Březině mohou spatřit záhadná světla, která se pohybují mezi stromy. Někteří tvrdí, že to jsou duše ztracených lovců. A někteří věří, že to jsou lampiony z dob dávno minulých, kde se zde prováděly tajemné rituály. Les zažil taky několik smutných událostí. Například ke konci 19. století se zde rozhodnou skoncovat se životem dva nešťastní mladí lidé poté, co jim rodiče odepřou požehnání k sňatku. V zimě se zde svléknou a společně umrznou k smrti. Někteří lidé říkají, že si pro jistotu oba vzali jed. Později se na jednom ze stromů údajně z nešťastné lásky oběsí student z Prahy. Na jeho památku je zde na některém ze stromů vyryt do kůry kříž. Našli duše sebevrahů klid? Nebo bloudí mezi stromy dodnes? Temná minulost zřejmě v lese zanechala své stopy, neboť místní obyvatelé tvrdí, že mezi lesními velikány je občas možné zahlédnout tajemné stíny. Několik lidí zde údajně u jednoho ze stromů vidělo mladou ženu s blondětými vlasy, která je oděna do šedých šatů. Místo očí a úst prý ale má temné fleky. Mohla to být snad zavražděná kněžna Ležárka? Ať už jsou příběhy o přízracích tohoto místa pravdivé nebo ne, jisté je, že Pánova Březina nepůsobí jako okolní lesy. No a my máme aspoň šanci v našem cestování porovnat dva lesy a určit, který z nich je ten nejstrašidelnější. Hele, houba. Houby, houba. Jo, trošku. Přátelé, je tu legenda o strážci lesa, podobně jako u Braničovského lesa. Nechtěli jsme to moc zmiňovat, protože to je de facto hodně podobný. Zase strážce lesa. Všechny ty pověsti, které jste slyšeli teďka v dokumentární části, tak které máme jak potvrdit. Jsou to legendy, to, co se vypráví. A my dneska večer zjistíme, co je na tom pravdy.
Říká se, že tady v tom lese mělo o život přijít 3 lidi během 11 dní. Jsou tady nějaký pásky, bohuji, jestli to patří k tomu, já nevím. Každopádně večer se sem vrátíme. Akorát konstatujeme, že máme tady v těle těch místech, když jsme se vlastně vydali pryč cesty, tak máme pod takový stísněný jako pocity. Možná mám vysvětlení jakoby těch stínů, co lidi vydají. Mně přijde, že pokaždé jdu a je hodně tmavý strom, třeba tamhle, ten bařez, tak by lidi mohli mít pocit, že to je nějaká černá silueta nebo něco takového. Kamu, já to říkal, když jste byli tam sami dva. Takže mi přijde, že tenhle les haldí sám o sobě těma svýma temnýma kořenama. Jakoby. Neměli jsme zrovna zaplou kameru, ale když jsme s Matějem sešli tak jako společně vím, že to zní strašně divně, ale šli jsme společně kousek od sebe, jakoby. Tak jsme rovnou debunkli první věc, která se o tomhle místě říká. Říká se, že zvířata tady absolutně nejsou. Krom toho, že jsme xkrát slyšeli různý ptáky v hnízdech, tak jsme dokonce zachytili i srny. Hele, víš, jak se pozná, že člověk vyžraný? Že se potřebuješ sednout. Ne, že se pode mnou i ten špalek zlomil. Co jsem chtěl říct? Blokovku. No když točím. Co nám dal tenhle ten les, nebo spíš co nám vzal, tak je jeden dron a druhej skoro přizabil. Mm-hmm. Líbí, to asi neřeknu. Rádi bychom poděkovali Mírovi z Hostomic u Byliny. Za to, že nám půjčil elektrocentrálu. Bez ní bychom reálně nevěděli, co tady dělat. Zajeli jsme na tichý místo, daleko od baráku, takže lidi tady nebudeme otravovat. Nabijeme baterky a můžeme pokračovat. Budeme ready na noční část. Přátelé, ještě než půjdeme dovnitř, tak se posilníme GG boosterem od kluků. Moc krát děkujeme jak za studio, kde nahráváme Medcast, tak i za tenhle parádní drink, který nás udržuje tak nějak při smyslech. Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u další noční části. Stále jsme naživu a stále nás nic neděsí po nocích. A tak jsme opět u našeho šmejdění a pokusíme se něco z toho změnit. Neskutečný díky za vaši aktivitu a podporu, kterou nám dáváte. Spousta z vás nám píše nový lokace, na které bychom se měli podívat. A právě pro tyhle ty účely jsme založili Discord, na které nám můžete tyhle ty místa rovnou názovat. Jak tomu bylo u Branišovského lesa, právě jste slyšeli pověsti a legendy právě o pánově Březině. A uvidíme, jak si obstojí v našem testu jakožto druhý nejstrašidelnější les České republiky. Ještě je potřeba říct jedna věc a to, že dneska máme sebou hosta, to je Natka. Ahoj. Můžete si ji pamatovat z třetí epizody a to byl penzion Hubertus, kdy nám dávala rozhovor o tom, co se tam stalo. Třetí epizodu máte teďka nahoře v kartě, kterou si můžete pustit hned po tomhle videu. Že jde minudy? Jde minudy, ale jak je tohle možný? Jsme tam blbě zatočili na začátku. Ty pičo, co lekal. Víš ty oči tam? Jo. To jsou odrazky na stromě, tyhle. Tak to je hnus. Ty vole. To je pěkně hnusný, vole. To si děláš prdel. Taky ve mně hrklo, jak jsi na to posvítil. To jsou normální oči, ne? Ne. Nalepovací. Ale brutální. Nějaký zvuk z civilizace. Se opakuje, vole, Branišák, kámo. My možná potřeba bysme zastavili, abych se zavádal tkaničky, mě se rozvázali v obědvě. Hele, zkusíme najít tu pásku, já si myslím, že to by mohlo být zajímavý nic. Ale ta páska je někde tam směrem. Myslíš? Já jsem si screenoval, kde to je na mapě, tak když se mi načte mapa, tak já se podívám. A ty mluvíš o tu pásku, a my se máme přebírá úplně všechno. Nám se ta přebírá. Jo. Já vám říkal, že nedostali na cykulese. Ne. Úplně jo. Je ta cesta před náma. Jo, to bude ona. Takže na ní doleva. Jo. No, ale tady už mám tak jako divnej ten, no. To je ta stezka, kde údajně jakoby je příběh o té kněžně, no, co tady utíkala a oni tady umučili. Ne, ne, fakt, zavři oči, ale má to ucítíš to atmosféru, to je něco neskutečného. No. Zkusíme audio? Můžem, tady možná na těch kládách, ne? Okay.
Jak můžete vidět, teď jsme zpátky u policejní pásky na místě, kde jsme si řekli, že to stojí možná nejvíc za to vyzkoušet nějaký přístroje. Jdeme dovnitř a tam, kde se budeme cítit nejhůř. Jako čím víc jdeme dovnitř a teď u těch pásek, jak o tom mluvíme, tak mě fakt z toho úplně jako divně. Otázka je, jestli ta páska tady je kvůli stromu, který tady spadnul, anebo kvůli něčemu, co se tady jako našlo. Je to tady takový vychozený, jakoby. Vidíš, tady to tak jako vede divně, jak kdyby to někdo vyšlapal. Už přitom jako ta cesta nikam nevede. To není cesta. Ale je to vyšlapaný, jak kdyby tady cesta byla. Tudíž tudy asi policajti možná chodili? Možná to není to místo. Ale nevím, proč mám ten pocit, že to je tohle místo. Mně se takhle malákou prostě. Jde mi kárbojku. Ahoj. Ahoj. Jseš tady se mnou, pokud ano, zablikej, můžeš si z toho vzít energii. Ale zase mi to úplně nemusíš vybít, prosím. Děkuju ti moc, jsi hodnej. Ahoj. Tak my tě všichni tady zdravíme. Něco sem Páťu strašně láká, jsi to ty. Děkuju moc za odpověď. Tak moc děkujeme a ať se tvá cesta najde tam, kam má jít. Děkujem. Ale a už je ten pocit úplně pryč. Ha. Že jo? Jo, no. Jo. To je hustý. To je... Ale mě je teďka dobře. Mě je taky teďka dobře, no. Tohle z toho jsem zažil silnější na stránský skále s tou holčičkou. S tou vlasičkou. Jo. Tak nám se asi vrátit na cestu, co vy na to. Ahoj. Ty vole, jak, co? Vy jste šli, vy jste to zaholokovali, že jo? Vy jste se nedrželi ty půl. My jsme se ztratili, totiž trošku. Musíme vám ukázat jedno brutální místo, u kterého jsem fakt jako se málem. To je úplně na začátku. Je to úplně na začátku. Ty oči? Cesty, jo, ty oči. No, to jsme viděli taky. V tuhle chvíli, ačkoliv patrně, je slyšet něco v pozadí. Nedokážeme určit úplně, co to je. Poslechněte si to ještě jednou a dejte nám vědět do komentářů, co si o tomhle zvuku myslíte. Takhle nějak podle mě. Jo, To bylo zajímavý. To bylo hodně zajímavý, ano. To se nějak takhle dálko. Já jsem viděl nějaký bopo tam. Ale bacha, oni na stromech jsou vybrazní. To je velká hluba. Kvíknutí ne? Kvíknutí? Kvíknutí. Aha. Ambient číslo 2. Tak pohasnout. Rozsvít zapotek. Já jsem taky slyšel, protože ano. Já taky. Já si myslím, že rovnou můžeme debanknout jednu z věcí. To, jak se o tomhle místě vykládá, že je tady naprosto ticho, není. Jediný, co tak blikla K2, teda jako. To není na kameře, no, to se mohla natočit. Myslím, že jednak je. Jsou baterky, které mají magnet v sobě a takovéhle věci, no. To si myslím, že jsme to spíš rozazovali. Myslíš? Já si myslím, že jo. Já jsem jí teda bliknout neviděl upřímně. Já jsem se na ní rovna podíval, když blikla, no. Reálně teď jsme měli jedinou zajímavou věc. Já jsem netočil. To je to, že jsme šli úplně na opačnou stranu. I když jsme fakt měli pocit, že jdeme správně, tak jsme vlastně šli tam, kde už jsme byli přes den. No. Vraceli jsme se zpátky. Takže asi se dá ztratit v tomhle lese. Jo, to je tadlensta. Ale vypadá strašidelně, ty vole, teďka večer. Jako něco v tom lese je. Ještě jsme na cestě do jednoho místa, kde jsme se necítili úplně bezpečně a hlavně jsme se tam polekali a nastražený odrazek na stromě. Mě chtělo, ty oči byly? Tam. Myslíš? Kudy jsme šli přes den. Ale jak říká Dave, ještě rovně. Tady je hrníček? Jo, tady je. Tady tak visí na vrchu. Ještě o kousek rovně a pak dole. Hrníček na stromě. Já nevím, tady možná trošku něco cítím. Láká mě pařesa, není dá přístroj.
18%. Během tohoto momentu, kdy jsme v kameře měnili baterku, jsme dostali odpověď a přístroj nám bliknul. Měli jsme čistý blik. Je tady někdo s náma? Pokud ano, zablik je nám stejně, jako už to jednou udělal. Oh, jo, takhle, dobře. Ahoj. Děkujeme, ahoj. Něco mezi náma, šáhni sem. Já vím. No, je tady, ahoj. Stojíš někde tady vedle nás? Můžeš nám ještě jednou zablikat? Já ho taky cítím na zádech. Tam jako prošlo takhle a čus tam nikam. No, kolem nás takhle. Vadíme ti tady? Pokud ano, zablikej. Vadíme. Děkujeme ti moc. Děkujeme celému lesu. Les Pánova Březina se zpočátku tvářila jako naprosto klidné místo, alespoň po naší paranormální stránce. I když jsme se začali obávat, že nic nezaznamenáme, tak si nám večer hezky rozpovídal. Na místě, kde jsme se i přes den cítili neklidně, jsme zažili bleskovou komunikaci. V podstatě okamžitě po zapnutí K2 a položení otázky jsme dostali jasnou odpověď. Díky přítomnosti Natky jsme první komunikaci nechali celou na ní. Ona ale vycítila, že se s námi dotyčný nechtěl bavit a tak komunikaci ukončila. I když nám bylo líto tak krátké komunikace, tak z nás všechno napětí, které jsme u pařezu měli, opadlo. Vydali jsme se dál lesem a pomalu se blížili k rozcestí, kde jsme se také cítili zvláštně. Zde se stala asi nejsilnější odpověď na otázku, kterou jsme za celou dobu putování z K2 dostali. Zvláštní pocit a mrazivý chlad nás všechny lehce vyděsil. V průběhu noční části se nám ale naskytla možnost jet se podívat do opuštěného důlního komplexu, kde údajně řádí poltergeist. A jelikož se pak les na dlouhou chvíli odmlčel, rozhodli jsme se, že toto místo vyzkoušíme. Pokud byste o video z tohoto komplexu měli zájem, tak sem na toto video naházejte 5000 lajků a my vám ho vydáme jako první díl nové série Za hranou, kterou plánujeme jako podsérii, která se bude prolínat s naším cestováním. Ale teď zpátky k Pánově Březině. Pyšní se titulem druhého nejstrašidelnějšího lesa Česka. Je to opravdu tak, nebo je horší jako les Bor? Po stránce atmosféry musíme nechat prvenství právě Branišovskému lesu. Tou totiž Pánova Březina moc neoplývá. A co po stránce paranormálu? Víme, že je podstatně nefér hodnotit tyto dva lesy, jelikož jsme v Boru ještě neměli vybavení, ale i tak dáme Branišovský les nad Pánovu Březinu. Ta se tak umístila na 7. místo naší tabulky. Děkujeme vám za zhlédnutí tohoto videa a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a video sdílet. O věcech, které se nám staly v průběhu natáčení v Pánově Březině, se dozvíte v dalším díle Medcastu. A já vám za celý tým přeji už jen krásný zbytek dne a zase příště. Ahoj.